A on je problém ještě něčím jiným. Tady máš na zapití, páči to potřebuji. A potom jsme jí vyložili i lípy. Čau. To je naše závodnice. Tady to. Já jsem hlídač. Dopředu. Leze ti ta muška, vole. Kdo je volný a může na vodce? Musíš to otevřít, zapnout. Dobrý, on kameruje, pomáru. Ať se tam potkáme. Svářeček. Asi tak všechno. A těším se na pivo. No, pořádně, pořádně. 3, 2, 1, go! Jo, ať nevypadnu. Kajman má za úkol, pokud to nevíte, sledovat, protože rozhodčí to neusleduje, jestli se nebylo, jestli se nepodvádělo. Čistotu prostě závodu, jo? Musíš vědět, aby nepodváděli. Neboj, budu. Zase sponzore Kajman. Až tady ten půjdík a tady. A ty, co mají tu portoklu? Ale ne, že nebudete podvádět, chlapci a slečno. Neboj, my jsme hrozně poctiví. Kucorku, dal bych ti napít, ale připravil bych se, podváděl bych, takhle bych to řekl. Když na tom hovno záleží a oši pijou! Pijou! Ještě tak hodinku a bude Kajman sama musí chodit čura. Máme Kajman už brutálně. Ne, to se tam kvůli prodaji. Bublinky musíme odbublinkovat často. Cigaretku. Nahrává to i zvuk. Tak aha. Tak třeba po počasí. Co jsi říkala s tím dítětem, jak jsi ho... Je to krásný mít děti, je to úžasný. No já tak, hele, děti jsou dar. Dar. Ano. A nejlepší, když máš... Já děti nemám, třeba ještě. Tomáši, já bych tě požádal, aby si Karolíně Žákovské předal šerpu veterána, protože jede svou 10. Pojď s náma příští rok. 30. narozeninám. Já nevím. Vydržáme trochu dům, 30. narozeninám, tamhle stojí, Kdo? vole, všichni, Jo. Takže s náma pojedeš příští rok. Nevím. Jsi řekla jo? To nevadí. Jo, aha, ty točíte Dobrý den! zkáza dámy. Tak... A počkej, Jak se dámička stane totálním hovadem? a teď mi řekni, a už to zjistím. Samý jako nejlepší piješ a to já trošku dám. A to tak všecko. Takže, řeknu to úplně přesně, milí diváci, v tuto chvíli už vůbec nevím,
Jsem spocená prostě, ještě pojď. Tady mi roste paroch, no právě. Jako ne, to nechci vidět v kameře. Už teď mě to mrzí, že to říkám, ale mluvím dál, jak mluvím dál. Takže prostě střih, my z GPH po čtvrté. Keca, všechno, co řekla, jsou lži. A můžeš pokračovat. Jo. Takže pijeme prostě, já piju nějaký 6. pivko, dobrý to není, prostě už jsem jako opila. Maruško, Ferrari Blond vás dotáhli, koukejte to pít. Stres ze všech stran, prostě 6. 7. pivko, dělám co můžu, není mi úplně dobře, ale jako zase si říkám, manažér mě prudí, prostě není to hezký to nebude, ale proběhnout to musí. Kávovou skvrnu mexického dolaru. Z nás točí na vyžralý já mu zachovat dekoru. No. Já taky. Tak něco o té sociální pedagogice nebo o těch právech dáme. Stejně listy natočí a naslouchají. To je světlo. Vidět v pátý třídě, že budu jezdit Grand Prix, vole. Tak jsem chlastal víc. Se potkal na stejných lyžích, na stejném večírku. A pozovat. Budeme mít fotku. Pasu a jedno. Právě, že jsem těm postiženým. Jejím klukům o kozy vůbec nejde. A metalistům takže. A pankáčům, ty vole. Ty jsi hovno pankáč. Ty spoustu přátel máš! údolí! No tak si jich máš! A já nemám káru. To je ten Žikulej. Jsme živí. Nevím. Já taky ne, ty vole. Že on má minus 50. Ty vole, sar na to stojí. Kdo se poblil, jo? Kde je cholba? Někde bleja. Potřebuji do stínu. Mám šířen, nemáte prosím nějakou. Takový velký chlap je píčovina. Nevíme. To známe, Ale tohle nebylo kolama. Nalej mu to do nosu nebo do ucha. Napij se, Honzíku. Na hlavu.